ptejte, máte otázky, takže uděláme úvod a pak bude možno klást otázky. Takže thank you for letting me come speak with you all. Díky za to, že jste mě pozvali sem a můžu za vámi přijet a mluvit k vám. I am from Houston, Texas. Já pocházím z Houstonu, z Texasu. And I have worked in mission control for NASA for 37 years. A už 37 let pracuji právě pro oddělení pro kontroly misí NASA. I am what is known as a flight dynamics officer, and I'm responsible for the navigation, where the shuttle is and where the shuttle is going. Takže má pozice se jmenuje oficiálně Flight Dynamics Officer, nějaký důstojník letové dynamiky, čili já jsem zodpovědný za to, kde se právě ta raketa nachází a kam má namířeno. Yes. We have some fun. We have our mascot, which is our symbol, Flight Dynamics Officer, FDO, sounds like Fido. Takže náš maskot je tady ten pes, ta zkrátka naší práce je FDO, a zní to jako Fido. And in America, Fido is a common name for a dog. V Americe je Fido takovým běžným jménem pro psa. This is inside mission control, and this was my picture like 10 years ago. Tohle je fotka zhruba tak před 10 lety, tohle je vlastně vnitřní rozhodník z toho ovládacího centra. This was my 25th anniversary working for NASA. To bylo 25. výročí práce pro NASA. Okay, so my career primarily was with the space shuttle. Moje kariéra se povětšinou zabývala právě raketoplány. And the flight dynamics officer is responsible for the shuttle from launch all the way to landing. Ta moje práce se zabývá tím raketoplánem od startu až po jeho přistání. And so I'll go over this chart a little bit, just in case you're not familiar with the details. Takže trochu to projdeme, tady ten nákres. Okay, so the shuttle launches with 2 solid rocket boosters that provide, I think, around 6 billion pounds of thrust. Takže když ten raketoplán startuje, tak je připojen k takovým vlastně pohonům, které poskytují nějakých, kolik to bylo? 6 milionů? These boosters are 6 milionů tun pohonu, liber pohonu. Roughly, it's more like 7, but no, million. 7 million. 6 milionů liber pohonu. And they are burning for about 2 minutes. A zhoří tolik palivo za zhruba 2 minuty. And they separate from the space shuttle and coast into the ocean and are retrieved. They're picked back up. They use parachutes to retrieve those. Takže po chvilce se od toho raketoplánu odpojí a spadnou do moře pomocí padáku a přijedeme pro ně a vyzvedneme si. The shuttle, the ascent, the launch portion continues for 8.5 minutes. Takže ten vzestup trvá zhruba nějakých 8,5 minuty. And then the propellant is empty, the tank is empty, and then it's discarded. It falls back into the ocean. Pohonná jednotka se vyprázdní a spadne zpátky do moře. Yes. For the early shuttle missions, the tank, external tank, re-entered into the Indian Ocean. The later missions, it was in the Pacific Ocean when we were going to the International Space Station. Dříve právě ty pohonné jednotky padaly do Indického oceánu, později, nebo v těch posledních misích už to bylo do Pacifiku. The shuttle would continue on to orbit, firing its maneuvering rocket engines to maneuver in orbit, either to deploy a payload or to rendezvous with the space station. A ten raketoplán samozřejmě pokračoval na oběžnou dráhu, buď to měl nějakou misi na oběžné dráze, anebo
se měl spojit s vesmírnou stanicí. The mission would probably last about 2 weeks. A ta celá mise většinou trvala něco málo přes 2 týdny. And when the mission was over, the shuttle would fire its rocket engines to slow down, to change its orbit, and to fall back into the atmosphere. A když byla mise u konce, tak se zavěhly motory na tom raketoplánu, aby se vlastně změnil svou obvyklou dráhu a propadl zpátky atmosféru. The shuttle could land back in the United States at one of 3 landing sites. Ten raketoplán mohl přistát na 1 až 3 přistávacích místech. They were in California, near Los Angeles. Takže buď to bylo v Los Angeles, Kalifornii, in White Sands, New Mexico, White Sands, Mexico, and then of course Florida near the launch site. A samozřejmě poblíž toho odpadiště na Floridě. Mission control where I worked was in Houston, Texas, down here near Galveston Bay. A vlastně to ovládací středisko bylo v Houstonu, Texasu. This is also where the astronauts live and train for their missions. A tady v tomhle centru v Houstonu ti kosmonauti také trénují a bydlí. The shuttles were always launched from Florida. Ale raketoplány jsme odpalovali vždycky z Floridy. So this is Houston, and the Johnson Space Center where I worked was down here to the southeast of Houston. Takhle nějak vypadá město Houston a na jihovýchodě to centrum. And my wife and I, we live in a little small community just to the east of the Space Center. A kousek na východ od toho centra bydlíme já s manželkou. So this is a picture of the mission control where I worked, roughly when the shuttle ended, when the program was over 4 years ago. A takhle vypadalo to centrum zhruba před 4 lety, kdy právě končila ta mise raketoplánu. Inside the control room is about 12 people who were responsible and help guiding the shuttle missions. V téhle místnosti se nachází zhruba 12 lidí, kteří jsou zodpovědní právě za vedení těch raketoplánů. Each person is responsible for a particular aspect or a particular section of the shuttle machinery or software or hardware. Každá z těch osob je zodpovědná za velmi konkrétní aspekt, to softwarový či hardwarový, co se týče toho raketoplánu. For instance, there is a propulsion engineer that was responsible for the rocket engines and the propellant on board the shuttle. Například tam byl jeden inženýr, který byl zodpovědný za pohonnou jednotku toho raketoplánu. There was also an individual responsible for the 5 computers on board the shuttle. Tam byl člověk zodpovědný za všech těch počítačů na palubě raketoplánu. And so there were other individuals as well, engineers, that were responsible for different parts of the shuttle. A ostatní byli zodpovědní za další součásti toho raketoplánu. In mission control, we would have a flight director and a capcom. The capcom is an astronaut that would talk to the crew. Takže měli jsme tam takzvaného letového ředitele a taky nějakou jednoho kosmonauta, který byl dole právě v tom centru a hovořil s tou posádkou. This is the same concept that we used during the Apollo program. A je to v podstatě stejný koncept, který jsme používali během programu Apollo. Well, a story. My sister also was a flight dynamics officer, like I was. Krákočka, moje sestra dělala v podstatě tu stejnou práci jako já. She was the first female flight dynamics officer in mission control. A byla vlastně první ženou na pozici kontrolora letové dynamiky. I'll tell you a funny story. Tak vám řeknu takový malý příběh. My sister is kind of a tomboy. Does that make sense? Moje sestra je tak trochu nahý kluk. Yes. And one day during a simulation is we practice shuttle missions. A jednoho dne během simulace je, kdy se vlastně trénuje na tu misi. And this was back during the late 1980s. A to
tohle bylo zhruba v 80. letech. When they started making people to stop smoking inside the buildings at NASA. A když jsme se právě snažili zakázat kouření zaměstnancům v budově. There was one area that they allowed the employees to smoke, and that was inside Mission Control. A bylo jediné místo, kde bylo povoleno kouřit, a to bylo právě tady v té místnosti letové kontroly. Back during that time frame, there was a lot of older employees who had worked the Apollo program. A bylo tam ještě spousta zaměstnanců, kteří předtím pracovali na programu Apollo. And many of those older employees still smoke. A právě spousta z nich stále měl ten návyk kouření. And during a simulation or a mission, you cannot leave. You have to stay at your position. A během simulace nebo během mise nesmíte odcházet z tohohle centra, musíte zůstat tam, kde jste. So they had to allow the older employees to smoke because they couldn't go outside to smoke. Takže těm starším zaměstnancům museli dovolit kouření, protože oni nemohli odejít během mise. So my sister was particularly irritated at another older gentleman. A moje sestru to docela štvalo a konkrétně jeden takový starší pán. So she brought a water pistol in her purse to the simulation. Tak si sebou na simulaci přinesla vodní pistoli. And she had one of her colleagues sit back in his chair, and she shot the water pistol and knocked the cigarette out of this older gentleman's mouth. A tak poprosila jednou kolegu, který seděl vedle, aby se trošku zaklonil, a ona mu tu cikací pistolí uhasila, nebo vyrazila tu cigaretu z pusy. So engineers can have fun. Takže i tady kontroloři se dokáží bavit. Okay. We used the shuttle to deploy satellites that went to other planets. For instance, Magellan going to the planet Venus. Raketoplány používáme k vypuštění satelitů, například tady Magellan, který byl vypuštěn k planetě Venuši. This particular space probe, the Magellan, was launched from the shuttle on a rocket that boosted it to Venus. Takže tenhle konkrétní satelit byl vypuštěn z raketoplánu s pohonnou jednotkou, který ho popohnal k Venuši. We also use the shuttle to deploy communication satellites. Raketoplány taky používáme k vypuštění komunikačních satelitů. This is the back of the shuttle known as the cargo bay, where they put satellites and supplies. A tohle je zadní strana raketoplánu, která se jmenuje cargo bay. And also this is the robotic arm that we used in space to pick up objects or to move the astronauts around. A tady na pravé straně vidíte i to robotické rameno, které někdy vypouští objekty do prostoru nebo drží třeba kosmonauty. And in this particular picture, this is the back of the shuttle, this is the vertical tail, and these are the rocket engines used for maneuvering in space. Takže vidíte tam i tu kontrolní křidelko na tom raketoplánu, i dokonce ty raketové motory. And so the shuttle in this picture is upside down, deploying a satellite that would eventually go into geosynchronous orbit. Takže vidíte, nebo vlastně to, co vidím na obrázku, je raketoplán, který je otočený vzhůru nohama a vypouští právě ten satelit, který jde na orbitu. Okay. Let's see. We have an anniversary in space, and what happened 25 years ago? Takže teďka slavíme výročí, 25. výročí něčeho v kosmu. Kdo ví, co se stalo před 25 lety? Anybody know? Hubble Space Telescope. Exactly. Yes. We deployed the Hubble Space Telescope. A vypustili jsme Hubble teleskop. So it's been a quarter of a century. Takže už je to před čtvrtstoletím. And I got to work that mission. I was privileged. That was one of the missions I was responsible for, the trajectory, making sure that we deployed the Hubble Space Telescope at its maximum altitude. A já jsem měl výsadu pracovat i tady na tomhle projektu, na téhle misi. Mojí zodpovědností bylo vypustit Hubble teleskop na jeho nejvyšším bodě. All right.
the shuttle to maneuver in orbit. Here's a picture of the OMS engines, the orbital maneuvering system, firing its engines to change the shuttle's orbit. Takže tady vidíte spuštění motorů, které zajišťují právě změnu oběžné dráhy, změnu směru dráhy toho raketoplánu. And this is looking to the back of the shuttle. A tady se díváme na zadní část raketoplánu. Anyway, we also use the shuttle to deploy experiments that for this one is growing crystals, much pure crystals, very pure crystals. A raketoplán používáme taky k vypuštění různých experimentů a tady jsou čisté krystaly. Yes, and we also use the shuttle, you guys are probably familiar, heard about, we use to visit the International Space Station to help build it and resupply the space station. A samozřejmě používáme raketoplány taky k misím na vesmírnou stanici a doplnění zásob. My particular expertise during the shuttle program was rendezvous, getting the shuttle to dock, getting it to dock with the space station, doing orbital maneuvers to catch up and rendezvous with the space station. Mojí konkrétní úlohou bylo zajistit, aby se ten raketoplán setkal vlastně při tom jeho obíhání s tou vesmírnou stanicí. And of course, 4 years ago, the shuttle program ended, and all of the shuttles were dismantled, not completely, but partially dismantled. A před 4 lety byl ten program raketoplánů ukončen a všechny raketoplány byly částečně rozebrány. The shuttles were put in museums, never to fly again. A byly umístěny do muzeí a už nikdy nemají létat. Also, not only have I been able to fly and participate in the space shuttle program, I've gotten to work on other projects. I've been very fortunate. Nejenom, že jsem se mohl účastnit právě ovládání misí, ale mohl jsem se účastnit taky různých jiných projektů. Yes. I'm currently working on the Orion and SLS projects. V současné době pracuji na projektu Orion a SLS. I've been involved in studies about going to Mars and getting men to the planet of Mars. A účastním se i studií, které se snaží vymyslet, jak se dostat lidi na Mars. In this particular plan, we're looking at putting humans in high Mars orbit so they can operate telerobotics on the surface. Takže v tomto konkrétním případě se snažíme dostat lidi na vyšší oběžnou dráhu Marsu, aby mohli dálkově ovládat roboty, kteří budou na Marsu. Eventually, we hope to put people on the surface, but we think that a better approach would be to operate robots on the surface with astronauts in orbit around Mars. Samozřejmě v budoucnu se budeme snažit dostat lidi na povrch Marsu, nicméně teď si myslíme, že lepší přístup bude právě ovládat roboty z oběžné dráhy. The reason why is right now there's concern that the soil might be hazardous to human lungs. Ten důvod je jednoduchý a to je to, že teď aktuálně jsme přesvědčeni o tom, že je tam jistá možnost, že půda na Marsu může být nebezpečná pro lidské plíce. We are looking at our missions to be about 20 years from now. A jsou to mise, které by se mohly uskutečnit zhruba za 20 let. So, what would be involved is you would have robots on the surface, astronauts in orbit, using telerobotics to do the initial exploration. Takže takovýhle robot by mohl právě pojíždět po povrchu, abychom je ovládali. NASA is experimenting with telerobotics on board the space station. A NASA experimentuje i s vzdáleně ovládanými roboty na vesmírné stanici. For example, is this robonaut.
Takže takhle my jim říkáme robonauti a tohle je jeden z nich. Next picture. An astronaut may put on a helmet and wear a special glove that is wired up and transmits instructions to the robonaut. Takže takhle nějak vypadá to ovládací zařízení, ten astronaut si nasadí přilbu a rukavice a vlastně ovládá si jen pohyb toho robonauta. And also my particular area is in trajectory, and I have been working on the trajectories. How do we get to Mars? How do we return? Takže já mojí konkrétní zodpovědností v tomto projektu jsou trajektorie, jak se dostat na Mars a jak se dostat zpátky. Anyway, the next one. Okay. I was going to show you some slides and this is in the future. This is like 20 years from now. Tohle je budoucnost, tohle je tak za 20 let. But I was going to show you some slides, and that's that other stuff. The folder. Yeah, 1, 2, 3. About our current projects, Orion and SLS. SLS stands for Space Launch System. Takže tohle je projekt, nebo tohle je prostě ta cesta na Mars, zhruba počítáme tak za 20 let, ale chci vám teďka ukázat nějakou prezentaci z projektu, kterým se zabýváme teď, a to je právě ten Orion a SLS. A SLS je zkrátka pro vesmírný vypouštěcí systém. Okay, very good. So, all right. So, the Space Launch System, the SLS, is made up. We're actually using components from the space shuttle. Takže v tom projektu SLS používáme právě součástí z těch raketoplánů. Yeah. We're using solid rocket boosters. Používáme ty pohonné jednotky pevného paliva. The shuttle had 4 segments. These boosters are made up of 4 segments. For SLS, they'll be made up of 5 segments to provide more lift capability. U těch raketoplánů byly sestaveny ze 4 částí. Tady u tohle projektu budeme mít 5 částí, aby byly schopny dodat větší pohon. And unlike the shuttle program, we will not retrieve. We will not reuse these boosters. They will fall into the ocean and sink. We don't plan to recover them. Na rozdíl od toho projektu raketoplánů, tyhle pohonné jednotky spadnou do oceánu a už pro ně nepojedeme, potopí se. It was very expensive. We learned in the shuttle program it was very expensive to go out, retrieve those boosters, and refurbish them and to use them again. It was a very expensive operation. Během toho projektu těch raketoplánů jsme právě zjistili, že je to velmi nákladné dostávat je zpátky z oceánu a používat znova. Also, we'll be using the engines off the shuttle itself. The shuttle had engines that boosted it into orbit, and we will be using those engines off of the shuttle. Stejně tak používáme z raketoplánu i ty motory, které pomáhají tomu tělesu se dostat na oběžnou dráhu. And so we'll have this large fuel tank that was designed after the orange fuel tank on the shuttle. Very similar to the orange fuel tank that we had on the shuttle. A vlastně další částí je nádrž na palivo a je velmi podobná té oranžové, kterou znáte od těch raketoplánů. And here's the Orion space capsule and the service module that is being built by ESA. A tady vidíte právě ten modul Orion a nějaký the service module is being built by servisní modul, který konstruuje ESA. Yeah, ESA is providing it, and Airbus is building it. Airbus is contracted to ESA. Takže ESA to nějakým způsobem projektuje a Airbus, společnost Airbus to bude vyrábět. And so the next Orion mission that we fly, we're going to fly in about 3 years. A ta mise na Orion bude trvat nějaké 3 roky. And that mission will not have any crew on board. It's strictly a test flight. Je to jenom testovací let, nebudou tam žádní lidé na palubě.
Here's kind of an overview of that mission. Tady je takový přehled té plánované mise. There you go. Yeah. This mission will last about 25 days. Like I said before, it's unmanned. Bude to zhruba na 25 dní, je to naplánované a jak jsem říkal, bude to bez účasti lidí. And I'm currently working on that with my colleagues right now, getting ready for that mission. A právě teď se svými kolegy na tu misi připravujeme. Yes. The spacecraft will take about 4 or 5 days to get to the moon. Tomu raketoplánu bude trvat zhruba 5 dní dostat se k měsíci. And perform a maneuver to go into a large orbit that is about 70,000 kilometers from the moon. A provede takový manévr, který ho má dostat na oběžnou dráhu, která je nějakých 70,000 kilometrů od té planety. That particular orbit is very good to store asteroids. It's very stable. Tahle konkrétní oběžná dráha je velmi vhodná k tomu, aby ukládala asteroidy. NASA hopes to find an asteroid, and I'll show you some pictures in a little bit, that comes near the Earth. We will grab it and put it in this orbit. Takže my se budeme snažit vzít jeden z těch asteroidů a vyslat ho na tuhle oběžnou dráhu. And it will not, the asteroid won't be there for the first mission, but hopefully it'll be there for the second or third mission. We're still looking for the right asteroid. A ještě jsme nenašli ten pravý asteroid, takže doufáme, že na tu druhou nebo třetí misi už tam bude ten správný. On this particular mission, the capsule will stay in this large orbit for about a week and then perform maneuvers to come home after about 25 days in space. Takže ta kapsule potom provede takový manévr, který má dostat zpátky na dráhu směřující k Zemi. Celé to bude trvat zhruba 25 dní. Yes. And then in the year 2021, we're looking to send send 2 astronauts on the EM2 mission, exploration mission 2, in the year 2021. A zhruba v roce 2021 plánujeme vyslat 2 kosmonauty, kteří by měli vyrazit na tu průzkumnou misi číslo 2. We will use the SLS and a new upper stage that we are designing today to boost the crew to the moon. Next picture. Takže použijeme ten SLS systém a v současnosti vyvíjíme i pohodnou jednotku, která je má pomoci dostat na měsíc. And it will be a flight test as well, and probably last about 2 weeks total. A bude to taky testovací let a bude trvat pravděpodobně nějaké 2 týdny. And in that mission, the only difference from EM1 and EM2, the only difference between the two is the astronauts will go in a elliptical orbit around the moon for about 3 days. A jediný rozdíl mezi tou misí 1 a misí číslo 2 je, že ti astronauti v té dvojce budou obíhat takhle elipsu kolem měsíce zhruba 5 dní. So this will be the first time that humans have been back to the moon since 1972. Takže od roku 72 to bude poprvé, kdy se lidé vrátí k měsíci. In that asteroid mission that we're looking to put in orbit around the moon, we have another mission planned called the asteroid retrieval mission. Takže kromě té mise, kdy se budeme snažit poslat nějaký jeden z těch asteroidů na oběžnou dráhu a měsíce, se budeme snažit taky o misi, která bude schopna dostat zpátky ten asteroid. And basically we will use that SLS rocket to launch a robotic spacecraft that will go and capture an asteroid. Použijeme k tomu právě tu SLS raketu, která vypustí robotické zařízení, které se bude snažit odchytit ten asteroid. Yes. The spacecraft will basically put the asteroid in a big garbage bag and use electric ion propulsion to bring the asteroid into that high lunar orbit. Takže bude to vlastně takový jeden velký odpadkový pytel, do kterého
kterého se budeme snažit ten asteroid zachytit. This mission looks like it'll take about 3 years to complete to capture the asteroid and put it in the Earth-Moon system, put it in that high orbit about the moon. Takže abychom, než odchytíme ten asteroid a podaří se nám ho vypustit na tu vyšší oběžnou dráhu měsíce, bude to trvat zhruba 3 roky. NASA's identified at least one asteroid, and there are others that fly by the Earth all the time. NASA už identifikovala jeden asteroid, který byl k tomu vhodný, ale jsou i další, které obíhají kolem Země. So NASA's looking at adjusting the mission to, instead of capturing a whole asteroid, go to a large asteroid and just pick up a boulder and bring it. Takže ještě zkoušíme jednu možnost, kdy by bylo možná lepší najít si nějaký velký asteroid a odlomit z něho kus a ten použít místo nějakého malého. So eventually, it takes a long time to do this. Our rocket engines are not very powerful, and we will be using the Earth and the Moon to help maneuver this asteroid and get it captured into this orbit around the Moon. That's about 70,000 kilometers around the Moon. Takže, protože ty naše raketové motory nejsou příliš silné, budeme využívat síly Země a Měsíce, aby nám pomohli dostat ten asteroid právě na jeho oběžnou dráhu. And all this stuff is very complicated, and I barely understand it myself. Tohle je velmi komplikovaná záležitost a já tomu stěží sám rozumím. I feel like a kid that's gone back to school. Cítím se jako dítě, co se vrací do školy. Anyway, other missions we're looking at to use on that new SLS rocket is to send a probe to the moon Europa around Jupiter. Další misí toho projektu je vyslat nějakou sondu. And NASA wants to look for life is their plan. You know, they believe in evolution, and they think you should be able to easily find life in the universe. And so they wish to send a probe to the moon Europa because they believe there's an ocean, a liquid ocean, underneath its frozen surface. A protože NASA věří, že ve vesmíru je další život, tak se bude právě snažit zjistit, jestli na měsíci Europa je nějaký život. So in this picture, you see that we're looking at how that new space probe would fit on top of the SLS rocket. Takže tady je ukázáno, jak bude nasazena ta sonda Europa na ten raketoplán. Another mission we're looking at is called Mars Sample Return. It would send a lander that would grab a sample of Mars rock and bring it back. A další z projektů je takový testovací jakýsi robot na Mars, který by mohl tam přistát a vzít nějaké vzorky a přivést zpátky. And these missions we're looking at in the next 10 years. A tohle je časové rozmezí zhruba 10 let. We also have fun at NASA. This was like 2 years ago, where they had a women's engineering group invite your daughters to work. You could bring your daughters to work. Takže NASA máme samozřejmě občas taky nějakou zábavu. Tohle byl takový den otevřených dveří, kdy jsme mohli přivést svoje dcery do práce. And we got to crawl around in the aircraft hangars and look at the T-38 training aircraft that the astronauts train with. A mohli jsme se podívat i po hangárech v NASA a dívat se i do těch letadel, ve kterých ti astronauti trénují. And this is 2 of my daughters in the pictures. This is my number 2 daughter, and this is my number 4 daughter. A tohle jsou 2 z mých dcer, dcera číslo 2 a dcera číslo 4. Yes. I have 4 children, and my wife has 3 children, and we're always busy. Já mám 4 děti, moje žena 3 děti, takže máme plné ruce práce. 2 years ago, I brought Addison
with me to talk here. Když jsem tady byl před 2 lety, tak jsem s sebou vzal právě i Alison, aby se mnou strávila čas. And Ariel just graduated from the University of Houston. A Ariel právě promovala na univerzitě v Houstonu. Yeah. This is my youngest daughter, and she is a cheerleader, and they cheer and promote, you know, spirit, your team win at American football. A tohle má nejmladší dcera a ona je rozteskávačkou na americkém fotbalu. Okay. My parents, my wife Carol, their parents live near San Antonio. And next picture. This is my sister. Oh, I'm a ham radio operator. I love amateur radio, and I'm trying to figure out how to communicate with my friends in Slovakia. A já se hodně zabývám radiotechnikou a snažím se nějak přijít na to, jak komunikovat se svými přáteli ze Slovenska. And our children, our youngest child is 19, and she's already off in college, and so we are empty nesters. Our nest is empty. Naše nejmladší dcera už taky odcestovala na studium na univerzitě, takže naše místo je prázdné. These are the children that are left at home. A tohle jsou ty jediné děti, které nám zůstaly. This is my dog, Bo, and this is my wife's dog, Josie. Takže můj pes, Bo, a pes mojí ženy, Josie. Anyway, oh, here we go. Here's all of our kids. Takže tohle jsou všechny naše děti. And this was when my wife and I got married 5 years ago. A tohle je v době, kdy jsme se s ženou brali před 5 lety. On July 4th, American holiday. A bylo to na 4. července. And I have no excuse to forget. A což je americký svátek, a takže si to můžu dobře zapamatovat. We got married on a beach at sunrise. A brali jsme se při východu slunce na pláži. And I'll try to point out my kids. This is my son Zachary. He's 24, and he's with the U.S. Coast Guard. Takže tohle je můj syn Zachary, který pracuje u americké pobřežní stráže. And he jumps out of helicopters. A občas skáče z helikoptéry. He's a rescue swimmer, like in the movie The Guardian. A pokud jste viděli film Guardian s Kevin Costnerem, tak něco podobného dělá. Go back. Okay. So this is my wife's daughter, her oldest daughter, April. She is a mechanical engineer. Takže tohle je nejstarší dcera mé ženy a je mechanickou inženýrkou. She's married. Je vdaná. She lives in Austin, Texas. Žije v Austinu, Texasu. Yes. And she, let's see, she works for a company that is trying to use, what is that? Super cold stuff. What is it called? When something is very cold. I can't think of the term right now. It escaped me. But anyway, they're designing you have like liquid nitrogen inside these tubes. They use it to transport electricity. Pracují na nějakém návrhu za Yeah, superconductor. Yes, that's what she's working. She's working for a company that is trying to. Pracuje na návrhu nějakých supervodičů, což je nějaké extrémně chladná tekutina, kapalina v nějakých průzkách. And this is my number 2 daughter, Ariel. And just just graduated from the University of Houston. Ariel, která právě promovala z univerzity. And she works for a tax firm there in Houston. She helps companies reduce their taxes. A ta pracuje pro daňovou společnost, která pomáhá lidem snižovat daně. And this is my wife's number 2 daughter, Lisa, and she lives in New York. Dcera číslo 2 je mojí ženy, která bydlí v New Yorku. And she works for a company that is putting art, electronic art, on flat screens. A pracuje pro společnost, která se nějakým způsobem snaží na flat screens nějaké obrazovky celoplošné promítat umění. Yeah, she lives in New York. This is my number 2. No, this is the youngest, Addison. She's a cheerleader, and this is my wife's
To byla ta rozkazkáčka? Youngest son, and he is fixing to graduate from the university, no, I'm sorry, from Texas Tech University. It's up in West Texas. A nejmladší syn mé ženy právě za chvilku bude promovovat z univerzity v Texasu, technické univerzity. Yeah, and this is my oldest daughter, Alexandria, and she's a doctor of physical therapy, and she lives in Houston, and she's married. A tohle je moje nejstarší dcera, která je fyzioterapeutkou a žije v Texasu a je vdaná. So clearly I am very blessed, and my life is quite abundant. Takže očividně můj život je velmi naplněn. This is my stepfather, and my parents own some property that has some donkeys on it. Tohle můj nevlastní otec a oni vlastní nějaký kus pozemku a mají tam pár oslů. This particular donkey kept chewing on my father's pants, as I think he had some sweet-smelling gum. A protože právě můj nevlastní otec měl nějakou žvíkačku sladkou v kapse, tak se mu ten osel snažil neustále kousat. I think they call these donkeys Jerusalem donkeys because they have a black cross on their back. Myslím, že tenhle konkrétním oslům se říká jeruzalemští osly, protože mají takový černý kříž. And here's my mom. Whoops, too far. Yeah, here's my mom. We have some old oil pump machinery on our property, and my mom is a real Texas woman. A na tom našem pozemku máme nějaké starodávné pumpy, které se používají k pumpování ropy. That's it? Okay, well, that's okay. Well, anyway, here's a picture of what American football looks like. My son and I went to a game this past year in the fall in October. Jsme šli na let fotbal, to nějak vypadá. Next picture. There we go. And this is my school mascot, a longhorn. At the University of Texas, their mascot is a longhorn. A tohle je maskot týmu mé univerzity, je to nějaký logo. I got pretty close to take a picture of this thing. I got really close to him, and then he was afraid of me and ran off. Já jsem se snažil co nejvíc mu přiblížit, abych tohle vyfotil a on se pak vyděsil a utekl. He sure was not very brave. A nebyl to příliš statečný. What else we got? Oh, we can leave that there. We'll come back. Are we going to take questions now? Is that right, Paul? Yeah. Okay. You can leave that there. Tak jestli teďka máte nějaké dotazy, uplynulé části. One thing. Yes, sir. You said that those space shuttles were partially deconstructed. Yeah. So I don't understand. You said that those space shuttles were partially deconstructed. Dismantled. Oh, the shuttles. They've taken them apart. Yes. They took the engines off and to reuse them for the Orion and SLS project. They didn't leave even one in one piece because that seems like. I think they have left like a few that they couldn't reuse that were used in testing years ago, 30 years ago, and they just have it mounted on a display. So there are very few, maybe 3 or 4 of them, that have been used in testing 30 years ago. Takže dotaz dělal, jestli zůstal vůbec nějaký raketoplán pohromadě, nebo jestli rozebrali všechny a říkal, že jen pár z nich zůstalo, ale mají je vystavené v muzejích. Because that would be pity, in my opinion. It's a beautiful piece of technology in my eyes. Yes. They are going to continue making them. The ones that came off the shuttles will be launched on the first 3 or 4 SLS boosters and thrown away, and they will make a version of those engines that is not reusable, and they will be cheaper than the original shuttle engines. They will be designed to be thrown away. Některé části z těch starých raketoplánů se dokonce budou dále vyrábět právě k použití na toho projektu SLS. Back one, yeah. There you go. Yeah, we were talking about these engines back here, and so they will be using. They pulled them out of the shuttles, and they will be using them on the next 3 or 4 SLS missions, and then they will make a new version of them.
Also, Ty z těch starých raketoplánů použijeme ještě tak na 4 misích a potom se začnou vyrábět nové verze. Also, there's another engine up here, the Ohms engine that we used when we were maneuvering. Those will be used up as well on the Orion project. And those will be thrown away as well. Na tom projektu Orion využijeme i ty nějaké Ohmovy motory, které pomáhají tomu raketoplánu se dostat na oběžnou dráhu. Já mám dotaz. Hubbleův teleskop teď už bude dosluhovat a bude nový nástupce, takže bych se chtěl zeptat, co to bude. So it seems like the Hubble telescope is Yes. about to expire, and there's going to be a new one. So if you know Yes. more, yes. I think they will continue to use the Hubble Space Telescope as long as possible, even when the replacement is in place. Myslím si, že plánují používat ten Hubble teleskop do té doby, než vlastně úplně se zničí, i poté, co tam vypustí tu novou verzi. That new telescope is the James Webb Space Telescope, and it's going to be very large. A ten nový teleskop se jmenuje James Webb a bude mnohem větší než Hubble teleskop. And it will be stored at a location that's stable. They call it Lagrange point. I think it's Lagrange point 2, and it's the one associated with the sun and the earth, where the gravity of the sun and the earth cancel, and the telescope will stay in that position. A myslím, že bude umístěn do polohy mezi sluncem a zemí, kde se ruší gravitace, tak aby byl co nejstabilnější. They also have been testing that new large telescope at where I work. There's a big vacuum chamber where they put space equipment in there and make the environment like it would be in space. A ten nový teleskop se dokonce testuje v tom centru, kde pracuju já. A je tam taková velká vakuová komora, kde se vytváří podmínky podobné tomu, jaké jsou ve vesmíru. In fact, the U.S. military is also testing satellites in that vacuum chamber. A myslím si, že probíhají v téhle komoře vakuové probíhají i testy, které provádí americká armáda. Yes, sir. Já jsem se chtěl zeptat, jestli pán byl někdy ve vesmíru nebo na nějaké běžné dráze země. Have you ever been to space or orbit? I wish I had, but anyway, I'm plenty busy. I got, Kež by, ale nebyl jsem, mám docela dost práce. But I have ridden in the zero-G airplane. Ale jednou jsem se svezl v tom letadle, které má vlastně 0G, které vlastně simuluje asi ten stav bezpečnosti. I was a test subject and got to ride in the zero-G airplane. I did 40 parabolas. I've been very fortunate. I've got to work with astronauts and design procedures to carry out shuttle missions in simulators and things like Byl that. jsem vlastně testovacím subjektem v tom letadle, nějakých 400 parabolů, nevím, co to znamená, které letělo 400 parabolů. In fact, my oldest daughter's gotten to ride in the zero-G airplane as well. A dokonce i moje nejstarší dcera se tady tomhle letadle svezla. She was an assistant to her professor that was studying spacesuits and motion on Mars, actually. No, byl vlastně asistentkou svého profesora, který zrovna testoval skafandry v pohybu, skafandry pro tu misi na Mars. Ještě jedna otázka, jak velký ten asteroid, který se snaží zachytit a nasměrovat na tu oběžnou dráhu? Těžký nebo rozměrný? It's probably asteroids are very heavy, they're very massive, and they don't have to be very large. I'm trying to remember, I don't remember the mass of it, but
the size, I think, is maybe 4 meters in diameter. Myslím, že ten průměr by měl být nějakých 4 nebo 3-4 metry. Nicméně asteroidy jsou velmi těžké. We're thinking it might be better or easier to find a piece of an asteroid is to go to a large asteroid that we already see, that we can already track, and pull a boulder off, as opposed to getting a whole asteroid, which the smaller ones are hard to see, hard to detect at this time. Protože takhle malé asteroidy, které potřebujeme, jsou těžké najít, tak právě přemýšlíme, že bychom letěli k nějakému velkému, který už dokážeme rozeznat a odloupit tam a menší kus, který budeme potřebovat. You talked about getting people to Mars. Yes. Are there any ideas how they plan to handle the radiation? Yes. Because it seems to me that's bound to be quite a big dose. Yes, it is going to be a large dose. Čili ten dotaz měl, jestli při tom pokusu vypustit lidi na Mars, jestli se zabývají nějakým způsobem tím, jak ochránit lidi před radiací. And we're working on how to best do that. And one of the leading candidates is to use your supplies, your water and your food, and storing it around your living space so that it would absorb the radiation and not you. Takže pracujeme na tom velmi usilovně a jeden z posledních nápadů je ten, že použijeme jídlo a vodu, které rozmístíme takovým způsobem, aby absorbovali oni tu radiaci a ne ten člověk. Friends, your water and your food can absorb a lot of the radiation. Protože právě voda a ta potrava dokáže do sebe nahrnout spoustu své radiace. Also, NASA is looking at, and I'm not happy about this, and neither are several of my colleagues. In fact, one flight surgeon left NASA because of their decisions. A kvůli některým rozhodnutím právě týkajícím se této otázky už odešlo pár lidí a pár lidí není úplně spokojených. They're looking at lowering their standards so that it's a more risky mission. Protože jedním z jejich nápadů je právě snížit ty standardy na bezpečnost astronautů. And many people are not happy with that thinking. Což samozřejmě spoustu lidí úplně netěší. Anything else? Yes, sir. Jakou část své práce máte nejraději? Which part of the job you work most? All of it. Let's see. Well, obviously, planning. I like to plan the missions. I like being a part of the planning of the missions, the design of the missions. Right now is a lot of fun. Ale hrozně rád plánuju právě ty mise, ten návrh celých těch misí je pro mě hrozně zábavný a to, co dělám teď, mě hrozně baví. And then to go from planning to being in mission control, that's like icing on the cake. A ta cesta vlastně od toho samotného plánování až do toho centra kontroly mise je něco jako slíznout si smetanu. Yes. Are there any plans on using Orion to landing on Moon again? The administration says no. A jestli jsou nějaké plány na to, že se přestane na Orionu a pravděpodobně ne. But many NASA engineers think that's a terrible decision. Ale spousta inženýrů NASA si myslí, že to není úplně správné rozhodnutí. The politicians want to skip the moon and go to Mars directly. Politici by nejraději přeskočili úplně mise na měsíc a šli přímo na Mars. And many engineers and scientists think that's really stupid. A spousta inženýrů a vědců si myslí, že to není moudré. So maybe when the administration changes, we can change the thinking on that. Až se změní administrativa, tak možná se může změnit přemýšlení o tomto. Wouldn't it be cheaper to use like
for example, water on Moon, like for fuel and Right, definitely, because of the lower gravity and the higher energy state. You know, the moon is like a quarter of a million miles in altitude, and so it's closer to, you know, it's easier to go from the moon to Mars than from the Earth to Mars. Je samozřejmě, protože to, proč jdeme přes měsíc, je právě ten důvod, že je mnohem jednodušší vydat se z měsíce na Mars, než ze Země na Mars, protože měsíc je mnohem blíž Marsu. Yeah, the moon is like a great big gas station or space station waiting to be used. A měsíc je vlastně pro nás takovou jakousi obrovskou vesmírnou stanicí, která tam jenom čeká, že ji využijeme. Yeah, you know, it's got aluminum. You could build spacecraft with aluminum. Na měsíci se nachází hliník, z čeho se dají stavět lodě. Yeah, the Mars rocks, like about 30% just of Mars rocks has got oxygen. A 30% skalisek na Marsu má v sobě kyslík. And the low gravity would make it easy to leave from the moon. A ta nízká gravitace na měsíci by dokonce nám ulehčila vlastně start z měsíce. And in fact, if you colonize the moon, it would be a very easy thing because it's only 3 days away from the Earth. A když se nám podařilo nějakým způsobem kolonizovat měsíc, bylo by to velmi snadné, protože je to nějakých 3 dny cesty. Yeah. A minimum Mars mission is no, let's see, the shortest Mars mission is 2 years long. A ten nejkratší mise na Mars trvá nějaké 2 roky. So, you know, let's see, politicians lack common sense in every country. Politici v každé zemi si myslím, jim schází zdravý rozum. Yes, sir. And last question for me. What is your personal opinion on recent advances in private spaceflight? I think it's great. I think it's wonderful. Jaký je váš osobní názor na soukromé výlety do vesmíru? Myslím si, že je to skvělé. NASA has been working with private companies to get them to bring American astronauts to the space station. NASA spolupracuje se soukromými společnostmi na tom, abychom mohli vyslat americké kosmonauty do vesmíru. And this is a similar business model that the US government did in the 1920s. A je to podobný model, jaký používala americká vláda v 20. letech 20. století. The United States Postal Service paid the baby airlines to fly the US mail. Kdy vlastně pošta americká platila nebo si najímala malé aerolinky, aby jim převáželi. So they were paid so many dollars per pound per mile that they flew the mail. Vlastně jim platili za určitý počet hmotnosti a kusů pošty, kterou převezli. So I think it's a good concept to encourage private access to space. Takže si myslím, že to je dobrý koncept vlastně tímto způsobem podporovat soukromé firmy a k tomu, aby se dostali do vesmíru. I think you had a question. Z mnoha míst světa k nám prosakují zaručené informace setkání lidí z návštěvníky z vesmíru. Jaké zkušenosti s tím má NASA, když tak vesmír spolu? We have a lot of information, like certain information that people have met aliens from space. Do you have any experience on that? I have found no aliens in any refrigerator at NASA. Žádné z ledniček v NASA jsem nenašel ani jednoho mimozemšťana. And I've looked at all the refrigerators. A podíval jsem se do nich všech. What do you think about traveling stars, Kent? Say again. What do you think about traveling Traveling to the stars. stars, Kent, Rána? Rána. Co si myslí o cestování hvězdnou bránou? Někdo říká, že by měla existovat. Vědci o tom. The researchers have been talking about traveling using the Stargate.
I found no Stargate either. But I'll be honest with you, NASA has been looking at warp drive. There where I work, they have been looking at warp drive like they have in Star Trek. They've been working on that. Takže ani hvězdnou bránu jsem nikde zatím neviděl. Nicméně NASA pracuje na projektu nějakého pohonu, který byl používán i dokonce v tom seriálu Hvězdná brána. And they're looking at trying Star Trek. Yeah, Star Trek, yeah. Warp drive, Star Trek. Yeah. So, not the Force, that's a different show. Yes. Back to the refrigerators. At work, this seems silly, and I should get a picture someday and stick it in my presentation. But at work, on every refrigerator, there is a sign. V práci máme na každé chladničce takovou nálepku. And it says, for food only. A je tam napsáno pouze na potraviny. In the past, we had problems with scientists sticking their experiments in the refrigerator. Protože vědci občas zneužívali naše ledničky a strkali tam svoje experimenty. So imagine what your lunch might be exposed to. Takže si představte, čemu mohl být vystaven váš oběd. So, we tend to need, we need basic instruction sometimes. Takže někdy na sám potřebujeme základní instrukce. Mohl by povedať niečo viac o misii na Európu? Kedy sa plánuje takto ako? Ešte jedno, prosím. O misii na Európu. Misi na Európu. Áno, aby niečo viac povedal, kedy sa to plánuje. Could you say something more detailed about missions to Europe? Missions to Europa? Other than, only one I'm aware of is the Europa Clipper, and I think that might be a joint mission with ESA, between NASA and ESA, might be a joint mission, and they're looking for, the possibilities of where perhaps small biological life could exist on Europa underneath the ice. Takže myslím, že by to měl být společný projekt NASA a ESA, kdy se budou snažit právě na té Evropě najít pod povrchem ledu, který tam je, nějaký život. Back to your question about warp drive. A ještě zpátky k té otázce na přiložit warp drive, nějaký pohon. Warpový pohon. And I personally am looking at it in my free time at home. A já osobně sleduju Star Trek ve volném čase doma. And I'm using principles, information out of the book of Genesis, actually. So, I am using information out of the Bible, the book of Genesis. To watch Star Trek. No, not to watch, but to make warp drive. Aha. Jakým způsobem využívá informace z Bible k tomu, aby postavil, nebo tady navrhl tady ten warpový pohon. Což je pravdíka, ale in the second day of creation, the Lord created space. A jakože druhý den se napíše, že druhý den stvoření Bůh vytvořil vesmír. So that's all I'm going to say, because it's going to be my thing. It's going to be my project. A to je celé, co vám z toho řeknu, protože to je můj projekt. Give us phasers. Well, maybe so. We'll see. We'll see what comes out. Maybe I'll disappear and you'll never see me again. A uvidíme, co z toho zajde. Možná jednou zmizím a už nikdy nikdo nevidí. My kids think I'm crazy, but I'm going to do it anyway. Moji děti si myslí, že jsem se zbláznil, ale já to hodím stejně. I'm inspired by the Wright brothers. If they can do something exotic, so can I. A nechal jsem se inspirovat bratry Wrightovými, kteří udělali taky něco šíleného a povedlo se jim. Yes, sir. Jak si vlastně, když ztratí třeba spojení s nějakou raketou, která se mnou startovala, zrovna ta posádka živá, třeba letím tam na tu stanici vesmírnou. Co se dělá, když se ztratí spojení? Have you ever lost connection with the crew on the... Yes. We've had mistakes, and for instance, we have, and it wasn't my friends' fault.
there was bad interference between mission control and the space shuttle, and we sent information to the shuttle. There was interference. Jednou se nám to stalo, ale nebyla to chyba těch mých kamarádů v tom řídícím centru. Bylo tam nějaké rušení právě mezi tím raketoplánem a tou řídící kontrolou. It was navigation information that we're trying to put on board the shuttle. Snažili jsme se jim poslat navigační informace. And the signal was corrupted, and bad information got on board the shuttle's computer. A ta informace byla nějakým způsobem narušená a dostala se ve špatném tvaru do toho počítače na raketoplán. And the crew was asleep. A posádka v tu chvíli spala. And they were mad because we woke them up. A trošku je to vzbudilo. The shuttle was going out of range of communications satellite. It was going out of range. Ten raketoplán mířil právě mimo prostor, kde bychom s ním byli schopni komunikovat. And all of a sudden the shuttle was spinning up very fast. A najednou se začala velmi rychle roztáčet. About 3 minutes later, we regained communications and gave them instructions on how to stop the behavior. O 3 minuty asi později se nám podařilo znovu obnovit spojení a dali jsme jim instrukce, jak se tady tohohle točení zbavit. Yeah. So yes, we made mistakes, and we've been open about it. We don't hide our mistakes. Takže chyby se stávají a snažíme se být otevření, neschovávat naše chyby. The mission Apollo 13, the moon mission Apollo 13, inspired me to become a flight controller. Já jsem se nechal vlastně, nebo ta mise Apollo 13 pro mě byla inspirací k tomu, abych se stal kontrolérem misí. So I invite you to watch that movie Apollo 13, and that will give you an idea of the kind of work that I do in mission control. Takže jestli jste neviděli film Apollo 13, tak se rozhodně na něj podívejte, protože tam uvidíte spoustu z toho, co má práce obnáší. Yes, sir. Ako sa dostal do NASA? A či je to možné pre takýchto obyčajných ľudí sa tam dostať? Well, yes, it's possible. You have to have a degree in engineering, math, some kind of science, engineering, science, math. Je to samozřejmě možné, ale je potřeba mít titul ze strojírenství, matematiky a nějaké vědy. ESA has a control center. ESA má taky ovládací centrum. To work at NASA, you have to become a United States citizen. A vy jste mohli pracovat v NASA a musíte se stát americkým občanem. Or I think you could work for a contractor and get like a green card, a special work permit if you work for a contractor and not for the government. A když jste pracovali pro nějakého dodavatele NASA, tak můžete získat nějaké povolení k pobytu je to taky možné. When I was 4 years old, I was inspired by John Glenn. A když mi byly 4 roky, velmi inspiroval John Glenn. Yeah. I was outside playing. I'll never forget this. My mom said, "Come in here and watch this." So I was watching on black and white TV, and I watched his rocket go, and my heart was ignited at that moment. I said, "Wow, I want to be a part of that." When I was 4. Když mi byly 4 roky, tak mi mamka zavolala do vnitř, protože jsem si hrál na ulici a říkala, podívej se na tohle, tak jsme se dívali na černobílé televizi, jak John Glenn vyráží na cestu a tam jsem si říkal, tady tohle chci být součástí jednou. And actually, I got to meet John Glenn in person after his second flight in space when he flew on the space shuttle. I actually got to work that mission in mission control. A na jeho druhé misi jsem vlastně už pracoval v tom kontrolním centru a protože jsem se s ním potom setkal, co se vrátil. He's a very nice man. He's the last of the Mercury astronauts that's still alive. Je to velmi milý muž a je to poslední astronaut z misí na Merkur. I got to actually eat dinner with him after his shuttle flight. A poté, co přiletěl právě z té mise, tak jsme spolu měli večeři.
So, you know, God has been very good to me in that I got to meet my childhood heroes and actually work with them. Byl jsem za to Bohu velmi vděčný, protože jsem potkal svého hrdinu z dětství. So, when I was growing up and in high school, I realized I could not be an astronaut because my vision was not very good. A když jsem byl na střední škole, tak mi došlo, že ze mě nemůže být kosmonaut, protože nemám úplně dobrý zrak. But now they do take people that wear glasses. They do now, but they didn't when I was young. Když já jsem byl v tom mladém věku, tak nepřijímali lidi, kteří potřebovali brýle, ale teď už je to dokonce možné. And I read a book, a NASA book, about the Apollo 13 mission. Četl jsem knihu, kterou napsali autoři z NASA, o právě misi Apollo 13. And I read about the FIDO position in mission control and how they helped save the Apollo 13 crew. A četl jsem právě o těch lidech, kteří v tom kontrolním centru se pomáhali zachránit tu posádku z Apollo 13. Yeah, and I said, well, since I can't be an astronaut, I would like to be a flight controller. A když už teda nemůžu být kosmonaut, tak bych byl aspoň rád pracoval v tom kontrolním centru. And so when I was in college studying aerospace engineering at the University of Texas, a když jsem na univerzitě v Texasu a studoval strojírenství, aerostrojírenství, we had a program called a co-op program where as a sophomore and older, a měli jsme tam takový jeden program, kdy jako vlastně second year student or older, ve druhém ročníku univerzity jsme mohli spolupracovat, where you could work in industry or government and alternate semesters. You know, go to school, go to work, go to school, go to work. My jsme každý druhý semestr mohli místo školy, nebo v rámci školy vlastně pracovat pro nějakou firmu. And I filled out a NASA application, a government application, and turned it in. A já jsem potom vyplnil přihlášku do NASA a poslal jsem ji tam. And about 2 months later, I get a call. A o 2 měsíce později mi zavolali. And I said, hey, do you want to come work next week? I go, sure. A říkali, co tak na příští týden, mohli byste nastoupit? So I go walking into the office and I meet the guys that flew Apollo 13 were my colleagues. My first day at work. Teda první den v práci přijdu do kanceláře a tam sedí prostě lidi, kteří pomáhali zachránit tu posádku z Apollo. I mean, I was blown away. You know, I was speechless. A já jsem nenechal to slovo. So, anyway, yeah, I've been blessed ever since. Yes, sir. Are all the astronauts from Apollo 13 retired, or do they still? Yeah, they're retired. Do they still cooperate with the? Sometimes they do. Actually, my colleague that Debbie Rushing knows, Doug Rask, sometimes he comes to Slovakia and gives talks about the space program. He worked with James Lovell. He worked with James Lovell, who flew the Apollo 13 mission. He was the commander, and we were designing a lunar module, a lunar lander, back in the Constellation program that was canceled in 2010. Takže někteří, ano, stále spolupracují. Dokonce jeden můj kolega, který jezdí občas na Slovensko a dává přednášky, tak se zná s jedním z těch astronautů z Apollo 13. So we've used those Apollo astronauts as consultants to help us on some of our newer projects. Samozřejmě využíváme jako konzultanty k pomoci na našich nových projektech.